Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa a jak už se můžete podívat, nebo spíše jak už můžete tuto chvíli poznat, podíváme se znovu na hru Defend Your Life. Pokud si tady tuto hru nepamatujete, tak jste nejspíš neviděli první díl Flashovek, protože v první díle Flashovek jsem se právě na tady tuto českou hru díval, ale pozor, tentokrát je tady jedna velká změna. Už nehraju v prohlížeči, jako jsem hrál předtím na raketka.cz, ale tentokrát hraju přímo na Steamu, nebo spíše jsem si tady tuto hru ze Steamu stáhnul. Tím pádem můžu teďka tak nějak oficiálně ohlásit, že hra už je v současné chvíli i přímo na Steamu. V popisku videa naleznete i odkaz, kde si tady tuto hru můžete koupit. První týden této hra je pouze za 1 dolar, takže to určitě využijte, jak říkám, je to česká hra od skupiny Alda Games a tím pádem budu velice rád, pokud takovouhle českou hru podpoříte na Steamu, protože samozřejmě je fajn, když můžete takhle podpořit české vývojáře a tak nějak, aby se prostě dostali dále do světa a podobně. Takže jak jsem říkal, v popisku videa naleznete odkaz přímo na Steam, kde se tady tuto hru můžete na tuto hru se můžete podívat, případně si ji zakoupit. A my se v dnešním videu podíváme na jeden level, na další level, než jsme se koukali právě v posledním flashovce. Jak můžete vidět, tak už jsme tady toho obra porazili a tím pádem můžeme jít dál. Ale ještě předtím, než tam půjdeme, tak bych vám chtěl ještě říct, že Alda Games, neboli ta vývojářská skupina, mi poskytla ne pouze jeden klíč pro mě, ale další tři klíče také do soutěže. A tím pádem bych chtěl velice rád tady tyto tři klíče rozdat mezi vás. A jediné, co stačí udělat, je abyste do popisku videa, nebo spíše do komentářů po toto video, napsali chci hru Defend Your Life. Vím, že je to taková to známé pravidlo na YouTube, co se týče soutěží, ale nic kreativnějšího mě nenapadlo a protože chci, abyste se tady tuto hru co nejdřív zahráli, tak vám ji tady tímto způsobem chci dát. Budete na to mít čas do konce tohoto týdne, poté vyjde už jenom velice krátké video, ve kterém oznámím tři výherce a těm samotný klíč pošlu. Takže pokud si tady tuto hru nezakoupíte, nebo spíše pokud nevyhráte, tak samozřejmě nezapomeňte, že v popisku videa naleznete odkaz a první týden si tady tuto hru můžete koupit pouze za 1 dolar, což je, myslím si, že je úplně krásná cena a protože je v této hře i docela dost achievementů, tak si aspoň můžete přidat nějaký ten achievement na váš Steam profil. Každopádně, v tuto chvíli již nebudu zdržovat a pustíme se teda přímo do dalšího úkolu, nebo spíše do další záchrany našeho těla. Jak říkám, v tuto chvíli už já v reálu nejsem nemocný, takže třeba se mě bude hrát i o něco lépe. Ale vydáme se teďka společně do stehna a uvidíme, jak se nám tam bude dařit. Vím, že mám ještě nějaké tabletky, ale nemám dostatečný počet tabletek, abych tak nějak vylepšil něco, co jsem chtěl. A tím pádem se do toho jednoduše pustíme a uvidíme, jak nám to půjde. V tomhle levelu máš urychlené nabíjení všech bonusů. Wow. Bez používání bonusu tento level nedohraješ. Wow. Wow, tak to je hodně zajímavý. Tak to je hodně zajímavý. To přece nemůžu dostřelit nikdy. Co tady je tohle? Počkejte, nedostřelí třeba tady tohle dál? Nedostřelí moc dál, wow. Tak to bude zajímavý. To bude hodně zajímavý, jsem si možná měl dát... ten dosah, ale těch 6% je málo, to by mi stejně nepomohlo. No, evidentně prostě budeme muset jít přes bonusy. Tak jo, tak já se to tady rozšířím, abych dostřelil aspoň co nejdál. Kdyby náhodou. A půjdeme do toho. Tenhle level vidím úplně poprvé, přestože mám tady tuto hru právě i na mobilu, protože i na mobilu si tady tuto hru můžete koupit. Tak do tohohle levelu jsem se ještě nedostal. Jsme ve stehnu, evidentně tady všichni tady naše, nevím jestli jsou to hodní nebo zlí, koukají, jak tady v aréně budeme bojovat proti ním, takže doufejme, že to zvládneme. Já si to klidně zrychlím, ať zbytečně nezdržuju a jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak zatím naštěstí chodí celkem v pohodě, že nechodí daleko, takže zatím jsme to měli tak nějak v pohodě zvládat. Ale uvidíme, jestli se nám to nějak stíží. Jak říkám, v dnešním videu se podíváme pouze na tady tento jeden level, nechci to nějak zdržovat nebo prostě prodlužovat zbytečně to video, protože pokud jste viděli flashovky, tak víte přesně, o čem tato hra je a tím pádem je už teďka pouze na vás, jestli si ji chcete zahrát nebo ne. Ale abych tak nějak prostě věděl, abych vám to tak nějak představil a hlavně vám prostě fakt řekl, že tady tuto hru teďka si můžete opravdu koupit i na Steamu, v popisku videa, jak říkám, nalezete ten odkaz, tak jsem to tímhle způsobem chtěl určitě udělat. Tak, můžeme se rozšířit zase tady tuhle budovu, nevím, jestli mám začít na spodu nebo na vrchu. Wow, počkejte, wow, tak. Teď už to chce, teď už evidentně budeme muset, no. Pojďte, bum. Dobrý, tak evidentně fakt ty bonusy teďka už budou hodně potřeba. Jak na to tak koukám, tak teda bonusy jako takový, no, to bude sranda. To je sranda level. Tak, zvládáme zatím, je to fajn. Pojďte, střílejte tady do toho. Tak, super, to jsme zvládli. Přijdeme dál, okay, tak teďka ta elektrika je celkem důležitá, škoda, že jsem to nevěděl dřív, to bych si ještě možná vylepšil, protože nějaké tabletky tam samozřejmě ještě mám. Každopádně teďka počkám, až budou trošičku dál, tak. Kdyby tam přišly ještě další, super, tím zvládáme tak nějak podle představ, nebo spíše podle očekávání, že to tak nějak zvládneme, protože hrajeme na
nejlehčí level, což by je samozřejmě pro nás teďka v tuto chvíli fajn. Tak, já jim to tady trošku uberu tu elektřinou, protože málem prošli, ale zvládli jsme to. Tak, zase elektřina. Pojď, dobrý. Už jsem tady chtěl dát bombu, ale naštěstí mi to zvládli, paráda. Tak jo, vítězství, 3 tabletky, no to nakonec docela v pohodě, arenový level. Jak říkám, nešli jsme na žádnou těžkou obtížnost a tím pádem to bylo celkem v pohodě. Každopádně, já doufám, že jste se tuto malou ukázku užili. Jak říkám, nechci to zbytečně natahovat, protože víte přesně, o čem tato hra je. A tím pádem je pouze a jedině na vás, pokud vy sami chcete právě tak nějak se na tuto hru více podívat. Jak říkám, už nemusíte pouze na svých mobilních zařízení třeba ve škole a podobně, ale tentokrát už můžete i přímo na vašem Steam profilu, kde se tuto hru můžete tento týden za $1 zakoupit. Takže určitě to využijte, jak říkám, je to česká hra a tím pádem české hry a česká tvorba celková by se měla podporovat a tím pádem budu jedině velice rád, když si tady tuto hru zakoupíte, popřípadě se minimálně zúčastníte této soutěže o 3 klíček této hře. Takže jo lidi, ještě jednou vám připomenu, nezapomeňte napsat do popisku, do komentářů pod toto video, chci Defend Your Life, ať vím, že chcete zúčastnit této soutěže a samozřejmě V popisku videa naleznete i odkaz přímo na tady tuto hru na tomto Steamu. Takže jo lidi, mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího, tentokrát už třeba i dalšího videa. Mějte se hezky, čau.